Děkuji profesorovi Moldánovi, to bylo skvělé, že jsme měli takovýto vlastně závěr toho panelu. Jenom jsem chtěl upozornit ty škodlivé dotace, tak ono tam nakonec přijali určitou takovou, by se dalo říct, neutrálnější frázi, a sice to, že by měli to zkoumat, jo? Že by měli zkoumat, které jsou ty škodlivé dotace, ale uvidíme, kolik toho bude. No, takže já bych teďko otevřel diskuzi, ale... Ano, Laco, ano. To není pravda. No. Tam je napsáno identifikovat no. A eliminovat nebo změnit na pozitivní. Jo, no tak dobře, tak to je víc, ano. A jenom podotýkám, to jsem chtěl zareagovat, když už teda mluvím, že to nejsou primárně dotace do fosilního biznisu, který jsou myšlený, ale zejména zemědělský dotace, a tam je to vlastně jakoby řádově asi o dva řády níž, než je celkový objem. Takže to jako reálný v zásadě je, jo. Ale šlo o to, aby se to převedlo, aby se to nevzalo těm zemědělcům, ale aby se to převedlo na dotace, které budou biodiverzitně neutrální anebo pozitivní. O to tam jde, jo. Takže vysvětlili jsme toto a už se hlásí. Já bych ještě ale upozornil na to, vzhledem k tomu, že tady máme i jaksi elektronicky připojené lidi. Takže teďko teda bude diskuze. Je potřeba, aby ti, kteří teda se budou hlásit pomocí elektroniky, tak aby si samozřejmě zapli jak mikrofon, tak teda tu kameru. To za prvé, a vy, kteří budete odsud, se budete hlásit a vyvolám vás, tak prosím, rychle přikvačte sem, aby to šlo přes mikrofon, aby to všichni slyšeli, protože když to bude zezadu, tak prostě by to pak nebylo slyšet. My to všechno nahráváme a to je další můj dotaz, jestli teda všichni budou souhlasit s tím, že to můžeme jako zveřejnit teda na našich stránkách webových, ty vaše vstupy, případně kdo měl prezentaci, tak i tu prezentaci. Slyším, vidím, že všichni popívají, takže je to dobré, jsem rád. Tím to bude sloužit jako veřejnosti a tak dále. Takže děkuji a teďko bych teda otevřel diskuzi, už se tam hlásí kolega v prostředku, jestli by si mohl teda k tomu. Další se hlásí tady, potom tady, ano. Jo, prosím. Ještě páne, tady pracuju na ochraně biodiverzity vlastně z dola u ochrany konkrétních druhů. Já dám příklad zvířete, který každý známe, zubr evropský, tak tam vlastně jsme někdy v roce 19 konstatovali, že přesáhl to kritické množství pro tu záchranu těch 3000 jedinců zhruba odvozeno z tého genetické diverzity a byl přesunutý do near threatened, už není všech ohrožených druzích v podstatě. No a došlo k tomu, že Lukašenko začal vozit Iráčany přes hranice a tak dále. Poláci se rozhodli postavit plot, opravdu v rekordním čase postavili. Litevcům se to zalíbilo, postavili ho taky. Přišla válka v Ukrajině. Ukrajinci teď nemají jinou možnost, než že budují zaminovaný plot k tomu Bělorusku, aby je tam ze severu nenapadli. A vlastně už nikde v těchto segmentech nemáme ty 3000 zvířat, které jsou a dostáváme se zase 40 let zpátky, jako jsme byli s železnou oponou v 80. letech. To zvíře nevyhne, to je polský nacionální projekt, myslím pozitivně, takže, ale já vám to dávám jako příklad, že prostě najednou vlastně jsme se posunuli zpátky. Vojta Kotecký mluvil o těch dobrovolných dohodách s úmyslem a tak. Pan Plesník, pan Miko mluvili vlastně o těch kvantifikacích, o těch finančních závazcích, přes kterým se to zaplatí a tak dále. Ale tenhle geopolitický bordel je další věc. My už pracujeme tak v režimu míru, že vůbec to v těch dohodách ne, to tam nenajdete v podstatě, ale osel africký, nubijský vyhynul při sudánském geopolitickém bordelu. Teď je posledních 200 zvířat
toho sudánského poddruhu, kdy už ho můžeme prostě odepsat, považovat za vyhnutý, to je ten eritrejsko-etiopsko-somálský bordel, co tam je, jo. Oryx, Jemen, jo, tam vlastně ta hlavní populace zlikvidovaná a tak dále. Takže já jenom apeluju, že v těchto těch věcech budeme jednat, jaký patřím v podstatě mezi ty optimisty, ale ve chvíli, kdy v nich jednáme, tak musíme vedle těchto těch věcí ekonomických, sociálních, politických a tak dále, musíme ten geopolitický aspekt taky a zahrnovat tam ty věci a aspoň ty slabší, na které můžeme trošku přitlačit, tak tlačit, aby věnovali pozornost i v rámci tomuhle tomu, snažit se utlumit ty problémy. A nemluvím o válkách, já fakt mluvím třeba o tom zabránit ploty migrantů mezi Srbskem a Maďarskem, to mělo obrovský dopad na Dropa Velkýho, třeba negativní a tak dále. Tak vím, že mám málo času, bylo by to na přednášku, ale chtěl jsem upozornit na tuhle věc. Takže děkuji. Chce někdo z panelistů na to odpovědět? Pozbírajme asi víc příspěvků a pak budeme naraz, jinak to bude dobře. Dobře, takže prosím, další. Dobrý večer, vážení přátelé. Norbert Buchta, lesník, asi tuším 20 roku postupně ochrana přírody lesy. Mám na panelisty dotazy, tři jednoduché. Zajímá mě, jak za 30 roků úmluvy, to všichni pamatujeme, poklesl nebo vzrostl, nebo poklesl počet jedinců zpěvných ptáků, obojživelníků a hmyzu. Myslím to užitečného hmyzu. To je první dotaz. Druhý dotaz je, jak dopadla biodiverzita na 800 hektarech biocentra České-Švýcarsko během července, jako kolik procent tam zůstalo. A třetí dotaz, vím, jak vyřešit finance. Stačí 15% inflace 6 roků a dostaneme se ještě na ten trojnásobek bez problémů. Jenom tady to jednoduchý, osvědčený tisíciletým způsobem. Děkuji. No. Takže ještě třetí a potom bychom dali teda odpovědi, jo? Nebude to vosloká. Akciová společnost ČES hodlá ty vyúhlený doly zaplavit hlubokýma neuživnýma nádržema. Jo, daleko lepší by bylo řešení udělat tam malý nedělký nádrže a zalesnit to nějakýma třeba původníma lípama. Jo, a zkrátka, aby tam byly včely, aby tam byla biodiverzita, jo. A kdo jim tohleto zakáže? Jo, tam ta hluboká vodní nádrž, tam ani je minimum ryb, jo. Pro rybáře je to nezajímavé, to jsou 50 metrů hluboký nádrže, jo. A kdyby to bylo udělané tímhletím způsobem, přírodě blízkým, tak by to bylo podle mě daleko lepší. Nehledě na to, že tam budou čerpat vodu z Ohře a v Ohři se strašně snížejí průtoky vody. Jo. Takže nejdřív docent. Já jdu na mikrofon. Ale ty mikrofon. Nemusel si, ale... Stál, tak to jedno. Velká fauna, nové hranice, geopolitika, jasně, ale point je, že zrovna megafauna je příkladem, kde relativně jakoby máme ty úspěšné příběhy, protože to je veliký a lidi na to koukají a dávají se do toho peníze, je tam podpora. A když to řeknu úplně hnusně, čelám a střevlíkům jakoby ty ploty nevadějí, jo. Ale jasně, že je to důležité. Jo, jako to beru jako prostě poznámku k věci. K tomu, co tady zaznělo. Pokles jedinců ptáků a hmyzu. Máme docela dobrý data. Jednak doporučuju teda panel IPBES, poslední zprávu, jednak doporučuju tadyhle Davida Štorcha, který k tomu může říct jako velmi dlouhou přednášku. Ale máme index polních ptáků, máme index lesních ptáků, máme teďka data o sčítání hmyzu, ta první velká práce byla ze severního Německa, máme některé další. Ty údaje máme a ty jsou právě podkladem k tomu, co se tam projednávalo. My jsme vlastně vycházeli, ty opatření, které byly navrženy, byly právě s ohledem na
tyhle ty údaje a naprosto souhlasím, že to není jenom o počtu druhů, ale i o abundancích. Čili to jakoby to tam je jaksi vtělený a myslím si, že to je velice podstatný. České Švýcarsko podle mě je to otázka faul. Já si nemyslím, že tohle je nějaký zásadní problém pro biodiverzitu. Jo? Ten problém obecně můžeme říct, že dopady klimatické změny, které povedou k těmto extrémním úkazům, můžou mít nějaké dopady v tomto smyslu, ale nemyslím si, že z principu z hlediska biodiverzity obecně to je nějaký zásadní problém. A inflace, máte pravdu, dokonce jsem to slyšel od některých delegací těch donorů, kteří říkali, jestli ta inflace bude taková, tak to dáme. Čili tam to trošku jakoby je, jako myslím, že s tím trošku počítají, jo. Ale nicméně těch 200 miliard a to zdvojnásobení, jakoby v podstatě tam jde o ten efekt toho, že potřebujeme do 7 let, strašně krátká doba, to jsou jakoby 2 volební období, zdvojnásobit, to si myslím, že je docela klíčový a tam ta inflace prostě to nepořeší, jo. A co se týče ČEZu a zaplavování, za prvé to nejsou celé plochy těch dolů, ale jsou to jenom relativně malé části. A za druhé máme už dneska docela dobré jakoby výsledky výzkumu, který ukazuje, že spontánní vývoj těch opuštěných ploch může být mnohem lepší, než tam sázet nějaký lípy, nebo co jste říkal, že vlastně je to opravdu o tom rozhodnutí, kde nechat skutečně jakoby probíhat ty přirozené sukcesní pochody a kde teda jako vůbec do toho líst nějakým jakoby cíleným vysazováním čehokoliv. Ale především podotýkám, já jsem to docela procházel, ty jezera jsou sice hluboký, ale jsou prostě na nějakém malém, myslím, že to je méně než 10% té plochy toho vytěženého dolu. Takže to není zase tak, že by to zaplavili všecko. Takže si myslím, že v zásadě ten problém je tam s tím objemem vody, aby vůbec byl, aby to naplnil, jak dlouho se to bude napouštět. Tohle problém opravdu je. A taky je problém s tím, že to bude studený a tak dále, to jasně. Ale principiálně ty plochy jsou potenciálně pro biodiverzitu. Dneska jsou tam druhy, které prostě nikde jinde v krajině nemáme. A jsou na těch plochách, které byly nechané přirozenému vývoji. Jo, takže stačí někdy docela málo na podporu biodiverzity, jen to nechat bejt. Ale třeba v jezeře Milada nebo v jezeře Most, tam je to minimum. Že? No a to se dělalo ještě podle těch starých novel. Tak, takže teď bych ještě... Jenom doplníme tady tu... otázku k těm lomům, tak probíhá teďka jednání s MPO, už se blíží k nějakému závěru, že by proběhla přírodní rekultivace lomu ČSA, kde bychom právě mohli kombinovat přirozenou sukcesy, ale taky zásahy na plochách, které to potřebují pro lindušku úhorní a další druhy vázané na raná stádia sukcese. Kombinované ještě s obnovitelnými zdroji, s nějakými solárními panely a tak. Takže konečně by se jako splnilo, že větší území by bylo ponechané přírodní rekultivaci a dalo by se zase pak stavět dál a pokračovat tak v dalších územích. Já jsem se chtěl zeptat, zda máme v elektronice nějaké dotazy? Taky ne. Takže se hlašte, to znamená, ano, vy jste se hlásil, potom bude Honza, potom paní doktorka, jo, a tam vy jste se taky hlásil, tak potom ještě, jo. Tak, dobrý podvečer, Michal Nekvasil v Evropská komise Říčí klima, nedávno české předsednictví, tak především děkuju moc za organizaci a všem panelistům na skutečně přínosné a podnětné příspěvky. Mám dva body. První se týká společné zemědělské politiky. Od předevčíra, 1. ledna letošního roku, tak vstoupil v platnost nový strategický plán České republiky, mimo jiné společné zemědělské politiky, který bezkrátce umožňuje zemědělcům a lesníkům, kteří se chtějí chovat slušně, řekněme udržitelně, tak dosáhnout na podobné, někdy větší, někdy menší dotace, jako jejich, řekněme, průmyslově zemědělští a plantážní kolesničtí kolegové.
A můj dotaz směřuje na závěry toho montrealského kopu ve smyslu, co konkrétně by z těch závěrů se dalo použít pro to, aby se těm udržitelným zemědělcům a lesníkům pomohlo a případně už v tomto období a případně co v tom příštím období realizace společné zemědělské politiky by se z těch závěrů montrealských dalo použít jako páka pro další posun k udržitelnějšímu zemědělství a bylo mimo jiné šetrné k ochraně biodiverzity. A můj druhý dotaz je ve záležitosti klimatu, kterým se věnuju více, tak nastal ohromný posun v momentě, kdy se tomu kubíku a těm emisím dala nějaká cena. A z toho rezultovaly nějaké trhy na obchodování s emisemi a tak dále, tak dále. Nechal bych stranou, co si o tom teď myslíme. Můj dotaz je, jak se vyvíjí diskuze z hlediska ceny biodiverzity. A to znamená všech snah použít nějakou cenu biodiverzity pro její ochranu, jestli jsme si nějakým způsobem Montrealu posunuli. Tak pojď. Takže ten optimismus mnoha důvodů. Začíná ta drobnost, jako třeba my máme od v občanským zákonu, respektive obchodním zákonu, takovou nechvalnou zásahu, že objektivní škody povolenými technologiemi způsobené řádným provozem nese poškozený. Upodobně ekologické přeto s tím, komu maličkosti nevadí, což je dosáhat tristní. Bylo to srovnání s optimismem z klimatických politik, nevím, kde ho berou. Výsledky jsou žalostné, jen Evropská unie z veřejných rozpočtů do 20 let vynaložila stovky milionů, miliard eur na plynofikaci, jeho podporu plynu fosilního paliva. Tvrdí, že tím, že vypadše uhlí snižuje, aby se stejnkoliv plynu nesnižuje. Co se to Evropské unie, tak když počítáme ze spálení, tak ano. Když tam zahrneme ty úniky metanu při těžbě, které jsou u ropy a plynu nesnatelně větší řádově než u toho uhlí, tak úhlu je narůstají. Akorát jsou počítány v té Saúdské Arábii, nebo to těžejí. Bohužel takhle to jako je a mohl bych dosti dlouho pokračovat. Když se podívám na to, jak se u nás bojuje s invazními druhy, jedním, který velice silně likvidují biodiverzitu, tak v podstatě jsme se 5 let se bránili přímo ty směrnice, co Evropská unie schválila, které jsou nedostatečné. Myslím, od 1. ledna loňského roku platí, že by se něco měnilo, moc nevidím. Možná, že nejsem dostatečně informovaný, ale jako pokud nejsme schopni ani takový jednoduchý věc, jako jsou třeba borovice vejmutovku, tam, kde nejsou solicí prostě likvidovat, a to se šíří rychle, nebo sice stejně destruktivní bytné invazní borovice černou, tak jako je to takový trochu výsměch, no. Mohl bych pokračovat a budu držovat. Takže to by bylo to, paní doktorka. Jo, tak. Já bych jenom měla velmi krátkou poznámku. Mě tam zaujaly ty škodlivé dotace. A myslím, že pan profesor Vlato tak zajisté pamatuje, že už v 90. letech paní Doudesová, když stála v čele UNEPu, tak prohlásila, že největším škůdcem pro životní prostředí jsou subsidies. Tehdy to byl docela takový šok, ale je vidět, že teda po letech se k tomu teprve došlo. Děkuji. A potom pan profesor se hlásil. Jsem se chtěl zeptat, teda k té konferenci věc, která vás určitě napadla. V třetinách chráněného území nebo země je výborná, ale když se to aplikuje uvnitř každý země zvlášť, což je asi plán, není. Tak to se na to si chci zeptat, jak je tohle z toho ošetřený, protože jinak člověka napadá, že jsou ty hotspoty, kde by mělo být chráněný mnohem víc. Jiný země mají přišliny, pouště a tak dále. Takže tohle, jestli byste mohli komentovat. To je hrozně... Dobrý večer, děkuji za slovo. Já jsem Gabriela Jimčková, zabývám se především problematikou udržitelné mobility a negativními externalitami dopravy a dopravních staveb na životní prostředí. A právě jednou z negativních externalit jsou negativní dopady na biodiverzitu.
Chtěla jsem se zeptat, jestli v rámci té konference, protože tady zaznívalo, že se to týká především zemědělství a lesnictví, jestli se projednávaly a řešily dopady i dalších sektorů na biodiverzitu, například té zmíněné dopravy. A také, jaké to bude mít vlastně implikace pro Českou republiku, třeba závěry té konference, doporučení nebo závazky z hlediska posuzování dopravních staveb na z hlediska vlivu na biodiverzitu. Ano, výborně, to je jistě důležitý dotaz. Já myslím, že teďko bychom si dali odpovědi, takže bylo toho poměrně hodně. Počínaje zemědělstvím, potom ceně biodiverzity, potom ty škody, plyn, škodlivý dotace, ty plochy těch, u těch jednotlivých států, jak se ptal pan profesor, dopady dopravy poslední, takže já nevím, kdo všechno se mě na toho budete hlásit. Takže zase já můžu začít a určitě budu doplněn. A začnu z konce. Ta otázka na tu dopravu totiž jakoby je dobrá v tom, že se dá ukázat, jak by to mohlo nebo mělo fungovat. Za prvé odpověď jednoduchá, kterou bych mohl skončit, je, že ten mainstreaming tam je do všech relevantních sektorů, které můžou poškozovat biodiverzitu. Jinými slovy, doprava tam je taky. Ale ono to samo o sobě nestačí. Celá ta konstrukce je postavená na tom, že jsou tam nějaké měřitelné cíle. A ty měřitelné cíle se mají prostřednictvím úprav těch politik ve všech těch oblastech, které v tom mainstreamingu jsou, a samozřejmě i v té vlastní ochraně životního prostředí, nastavit v těch národních plánech pro ochranu biodiverzity tak, aby jich bylo dosaženo. A to je v podstatě, jestli si rozumíme, na každou tu zemi, aby si vyhodnotila, které ty kroky jednotlivě ji můžou k tomu cíli dovést a dala si to do toho svého plánu, který se potom reportuje, do jaké míry se naplňuje. Čiže tam není návod, jak v České republice řešit dopady dopravy. Tam je jenom řečeno, že doprava je důležitý faktor, který musí být zahrnut. Ano, a musí se projevit v tom národním plánu podle toho, jak je relevantní prostě na Sahaře ta doprava zrovna nebude mít tak velký dopady, že jo? Jo? A potom se to vyhodnocuje vůči těm závazkům a v tom je určitá podoba s tou klimatickou jakoby agendou, že je to taky na úrovni těch států, aby si nastavili v rámci těch stanovených priorit vlastně, jakým způsobem ty cíle dosáhnou. Čímž odpovídám taky Davidovi, ty číselné cíle, zejména těch 30%, jsou globální cíle, na který se skládá celý svět podle toho as appropriate. To znamená, Nizozemí tam prostě nebude mít 30%, jo, ani Lucembursko. Jo, jo. A naopak Brazilci byli zrovna k tomuhle vysmátí, protože řekli, my už to máme dneska. Jo, jo. Čili jakoby je to skutečně tak, že je to v součtu. Jo, to je jako poměrně důležité. Já opravdu vidím problém spíš v tom moři, protože tam se nemůžou ty země dohodnout, komu vlastně to moře platí a kdo to tam má vyhlásit, kdo má na širém oceánu vyhlásit chráněné území a kdo je za něj zodpovědný. Jo? Jo? No jasně, ale jenom říkám, že v Evropě to nemáme vyřešení. Tady se hádá Kypr prostě s Řeckem a s Tureckem a my nejsme sami schopni říct, jak to uděláme tady doma. A tenhle problém určitě k tomu Jirka dodá ještě, jako ví, že nějaké řešení tam je. Na zemědělství jsem tím pádem trošku odpověděl, Michale, ale jenom dodám, že za mě ten cíl snížení ztrát živin o 50% je prostě neuvěřitelně silný nástroj na změnu způsobu hospodaření prostě v intenzivním zemědělství, protože není možný bez toho, aby se úplně jiným způsobem hospodařilo toho dosáhnout. To znamená, že tohle je obrovský tlak, pokud se to bude opravdu implementovat na to, aby se ten způsob hospodaření změnil. Je to o erozi, je to o organické hmotě, je to o oživení prostě půdy a tak dále. Podle mě je to jako mnohem víc hodnotný a nedoceněný, než si většina lidí myslí, jako je to velmi silný nástroj z mého pohledu. A je to v kombinaci, a to je důležitý, s 50% snížením rizik z pesticidů a z chemických látek.
Čili není to jednoduché řešení, no tak to přestaneme prostě drbat orbou a začneme to tam jako valit těma pesticidama, protože se to musí vybalancovat obojí. Takže podle mého názoru tohle to je velmi silný prvek. Ekonomika, diskuse tam běžely, není to přímo jaksi cena pro přírodu. Není přímo vložena, pokud se nepletu, do textu úmluvy. Nicméně jakoby se postupně přijímá ten koncept těch assets, že to nemá jakoby prostě žaba rovná se 27 korun, ale je to spíš o tom, jaké příležitosti tím teda vlastně ten stát nebo ten vlastník nebo ten, kdo toho hospodaře ztrácí tím, pokud do toho nepečuje. Čili je to, a v tom textu je tam napsáno to recognized, valued and nevím přesně co, ale prostě je tam vlastně ten koncept, který jsme mimochodem si rozjížděli v tom týbu, který se tam jakoby reflektuje v tom textu té úmluvy. Takže jakýsi Aček, řekněme, není asi dokonalý, ale tam je. A poslední věc, kterou ještě se vrátím k té dopravě a už končím. Mě osobně natchnul Target 1, má jednu slabinu, jo. A tam jsou totiž, jako tam je povinnost spravovat všechna území s Biodiversity Inclusive Landscape Planning. To znamená, že vlastně to plánování musí brát povinně biodiverzitu do úvahy, což u nás ještě nemáme, což bude vyžadovat nějaké změny v tom pohledu, které můžou být pozitivní z hlediska té dopravní infrastruktury. Slabina toho je, že zatím následuje and, to bylo původní, ale skončilo to jako and or management of the areas. Čili je to dáno jako alternativa, nikoliv jako obojí povinnost, což jakoby trošku oslabuje tu povinnost na to plánování. Ale v zásadě je to stejně tak, že v těch chráněných územích, v těch územích, které už mají nějaký status, tak může to být ten management, ale v tom ostatním v podstatě buď to se musí navrhnout management, který bude pro pozitivní, anebo se musí teda to dostat už do toho plánování. Čili je tam posun, není možná 100% nějak mohl být, ale je tam posun z mého pohledu jako velmi zajímavý. Jirko. Takže díky, vy jste se hlásil, nebo vy, jo? Jo, jestli jenom můžu doplnit tím oceánem, mám tady tam je vlastně celý rámec je ambiciozní a jedna taková jakoby slabina rozeznatelná je to, že tam není v něm příliš mnoho obsahu o oceánech. Jo, je to ten cíl 2030, který říká, že je 30% plochy oceánů musí být chráněný, ale ten důvod je jako celkem jednoduchý. Ono, ta problematika ochrany oceánů, jak už tady zmiňoval Lacomiko, je složitá. Co se týče úmluvy o biologické rozmanitosti CBD, tak ta rozeznává nebo stanovila takové nástroje, které jsou formulovány takzvanými EPSAS, což jsou Ecologically and Biologically Significant Areas, které si vlastně státy vyhlašují vlastní chráněná území ve vodách v národní jurisdikci. I to představuje velký problém, protože samozřejmě tam, kde mají to pobřeží natěsno, a bylo tady zmíněny příklady z Evropy, tak tam je problém vždycky, protože tam oni hájí vlastní zájmy a tak dále. Co se týče volných oceánů nebo volných moří, tak tam je dlouholetá, už snad 5-6 let teď trvající snaha vyhlásit novou mezinárodní smlouvu, která by byla pod UNCLOS, což je mezinárodní smlouva OSN o mořském právu. A je to takzvaný proces BBNJ, Biodiversity Beyond National Jurisdiction, to znamená volné moře. A tato dohoda se vyjednává, už bylo k tomu 5 konferencí mezivládních v New Yorku a poslední byla loni v srpnu, kde bylo očekávání, že se konečně ta dohoda přijme, ale nepodařilo se, protože tam přetrvávají zase neschody o využívání genetických zdrojů. Takže teďkon bude další setkání, jestli se nepletu, v březnu a doufejme, že v letošním roce se podaří tato úmluva, aby byla schválená. A to znamená, že biodiverzita by měla dostat nějaký režim právní ochrany i na volné moři. To znamená, mělo by být umožněno ošetřit ty území, kde ty biodiverzity hotspots na volné moři,
aby byly pod nějakým stupněm ochrany a bude to teda dozorováno mezinárodním právem. To znamená, že na tom bude shoda celého mezinárodního společenství nebo těch států, které přistoupí té smlouvě. A to je jakoby velmi významný krok k ochraně oceánů, obecně o biodiverzity v oceánech. A i z toho důvodu, že tenhle ten paralelní proces probíhá na té úrovni OSN, jakoby vyšší v tuhle chvíli než na úrovni CBD, na té úmluvy o biologické rozmanitosti, tak i z toho důvodu se tady v tom globálním rámci úplně jakoby nešlo do detailů, protože nechtěli předjímat výstupy jakoby jiného právního instrumentu, který by měl být zřízen. A to je jenom tím oceánům. A druhé vyplnění k té monetarizaci přírody, vlastně, že úmluva o biologické rozmanitosti, jedním z jejich tří pilířů je právě i to spravedlivé sdílení přínosů plynoucích z využívání genetických zdrojů, což je celý ten koncept, kvůli kterému byl sjednán Nagojský protokol. To je instrument, který se úplně svědčil za 10 let své působnosti, respektive asi 8 let své působnosti. A i z toho důvodu ty rozvojové země teď se orientují na to, co jsme tady zmiňovali, na to DSI, tu digitální informaci, to sekvenování, kde vlastně celá řada jakoby produktů založených na biodiverzitě, na kultech z biodiverzity je nějak ekonomicky v podstatě velmi, velmi přínosná, ohodnocena, ale žádné jakoby benefity z toho využívání té biodiverzity v podstatě nejde zpátky do těch areálových států, které by měly ty peníze, ty finanční prostředky určit nebo dedikovat právě na ochranu biodiverzity a těch složek, které jsou využívány. Takže celý ten koncept znova je na stole, nějaký multilaterální mechanismus, který bude pravděpodobně během příštích 4 let sjednán a s cílem toto nějak ošetřit, ale to je něco, co je opravdu jako hodně na vodě v tuhle chvíli. Tak to je jenom jakoby doplnění k tomu, co se ptal ještě Michal Nekvasil na tu monetarizaci nebo na to oceňování té přírody. Tak nejdřív dvě a potom. Děkuji, já jenom pár poznámek, které jsem napsal. V tuto chvíli, aspoň teda podle posledních údajů, existuje na světě asi 400 různých bariér, to znamená velkých bariér, které mohou jaksi být překážkou pro disperzi, pro pohyb organismů v krajině, samozřejmě zejména megafauny. U toho zubra osobně si myslím, že tam trošku je i jiný problém. Ten problém spočíval v tom, že když se vytvářely ty záložní populace, tak se to většinou dělo tak, že se poslal jeden pár na jedno místo. Takže tam velmi brzo došlo k inbreedingu příbuzenské plemenitby a máme případy, a dneska už jsou to desítky, kdy vlastně ty populace vyhnuly prostě proto, protože neměly to, co znají chovatelé, osvěžení krve. Takže to z tohohle hlediska samozřejmě je to potom otázka u těch bariér, protože není to jenom Evropa, v Africe se diskutuje velmi dlouho, jestli teda oplocovat rezervace nebo ne, třeba kvůli lvům a podobně, kvůli organismům nebo zvířatům, které mají velké domovské okrsky. A tady samozřejmě je otázka, nakolik to ovlivňuje tu populaci, to tím chci nějak schazovat, nakolik je to otázka welfareu. To znamená, že tam jinou jedinci na těch bariérách, ale je to třeba známý případ, jsou data i o té známé zdi na hranici Mexika a USA, kde na tom dělají teda zejména americké nevládní organizace. Takže pokud jde teda o, tady padla ta otázka, řekněme, těch modelových skupin, ptácí, obojživelníci, hmyz, tak u těch ptáků ten index běžných druhů ptáků v Evropě, ta data jsou některých zemí, včetně České republiky, asi od roku 1990, tak tam ten trend je úplně jasný. Ukazuje se, že ku příkladu početnost běžných druhů ptáků žijících v lese, ta kolísá a dokonce se mírně zvětšuje, což je samozřejmě dáno tím, že se jaksi zalesňuje. U vodních ptáků ten trend je taky viditelný, což se dává do souvislosti v Evropě s revitalizací vodního prostředí, ale co je naprostá katastrofa, jsou samozřejmě ptáci zemědělské krajiny, kde je to prostě ten propad je dramatický, drastický. U obojživelníků to je jednoznačně jedna z nejohroženějších skupin. Ta data jsou Evropa, Česká republika, svět, kolem 40% druhů je ohroženo a je otázka samozřejmě, mimochodem je to vlastně první skupina, kde se prokázal negativní vliv
změny podnebí nebo podnebních změn. A je to zajímavé, že to samozřejmě není vlivem oteplování, ta data pocházejí ze Střední Ameriky, ale je to dáno tím, že se vlastně, že dochází k změnám rozložení srážek v průběhu roku. A tam nastává situace, když nejsou schopni ty druhy, v tomto případě obojživelníci, zareagovat na dostupnost vody, ku příkladu v těch bromélích, tak v podstatě se mine jejich rozmnožování z dostupnosti vody. A díky tomu, že to je druhový komplex, že těch druhů je tam strašně, jak si, o nich nevíme, jestli jsou to druhy, nebo co to vlastně je, tak se uvádí až 800 druhů žab ze Střední Ameriky. Jako první příklad už někdy kolem roku 2000 právě negativního dopadu změny podnebí, ale říkám znova, nebyla to průměrná teplota. Pokud jde o ten mist, tak to asi všichni víme, to je ten známý efekt předního skla automobilu, který se uvádí jako ze všech studií. Pokud jde o opylovače, tak asi úplně teda není pravda to, že by to byla globální krize, protože třeba ten příklad je, řekněme, včela medonosná, kde máme státy, kde naopak včelstev přibývá, Španělsko, Čína, Argentina, pak máme státy, kde je ten úbytek včel medonosný, řekněme 30%, to je třeba Česká republika, kde je to 50 až 60%, to je Velká Británie a Rusko, a kde je to kolem 100%, tak to bohužel je velká část Spojených států, kde prostě se vůbec neví, proč tam ty včely prostě nejsou. Dělali se všechny možné, řekl bych, psí pokus, vozili se z různých částí světa. Neví se to, my obvykle v tomto případě si používáme jako alibi, že říkáme, že to je synergický efekt, že tam působí celá řada činitelů od, řekněme, změn biotopů, jsou tam samozřejmě nemoci, jsou tam parazité. Je otázka, ukázalo se, to je málo známá věc, že zřejmě výpary nebo výkupových plynů dokáží otupit schopnost čili medonosné, řekněme, nějakým způsobem vyčichat živnou rostlinu. Neonikotinoidy, tam je to jasné, tam ten problém není v tom, že by tyhle ty neonikotinoidy, co jsou mimochodem teda systemické pesticidy, kdy se teda namoří to semeno, takže se nerozprašují, ale jsou v té celé rostlině, tak ty neonikotinoidy nejsou jaksi jedovaté, toxické pro ty včely nebo čmeláky, ale dělají úplně jinou věc. V podstatě je jim nabudí tak boskový ganglion, že to zvíře v podstatě uhyne na to, že má příliš jaksi podnětu zvenku. Jo, takže to prostě není ta toxicita. Teď se vede debata samozřejmě i Evropské unii, co to asi potvrdí prostě, nakolik, řekněme, jsou ta data terénní a tak dále, ale pak je tady ještě jedna úplně jaksi málo známá věc, která je otázka, jestli zatím jsou data jenom ze dvou studií, jedna je německá, jedna je indická, to sice, to jak asi známe, von Frisch za to dostal Nobelovu cenu 73. za etologii, ten tanec, prostě na tom čísle, kdy prostě dává ta včela informaci nejen, jak daleko je ta živná rostlina, ale jakým směrem. Tak zřejmě v podstatě dochází k tomu, že interferují tohleto chování s elektromagnetickým zářením z mobilů. To jsou zatím, ale jsou, zatím tomu nemáme to potvrzeno, protože máme údaje jenom ze dvou studií. No, takže je to prostě celá řada těchto těch věcí a u těch opilovačů je to samozřejmě veliká tragédie z toho důvodu, že je na to vázána zemědělská produkce. Pokud je teda, mám tady ještě napsáno, co tady zaznělo, naprosto souhlasíme, prostě používáme ten termín defaunace, kdy prostě veřejnost má strašně ráda, teď to neříkám nějak handlivě, když říkáme šesté masové vymírání a extinkce, vymírání nebo vyhubení a vyhynutí, ale ve skutečnosti stejně nebo možná daleko závažnějším problémem je úbytek početnosti a úbytek místních populací a homogenizace té bioty. To se určitě. Pak tady paní náměstkyně to zmiňovala, musím si přiřát političku, abych mohl potom říkat panu řediteli, jak jsem tady byl aktivní, že skutečně prostě agentura vypracovala jaksi studii nebo ve spolupráci samozřejmě s odborníky dalšími na kombinaci technologické obnovy a puštění přírody
do velkolumu ČSA podobně, takže tam ta, což samozřejmě se dostalo až na vládní úroveň a je to samozřejmě první vlaštovka. Pokud jde teda o ekosystémové služby a řekněme to, čemu se říká monetarizace, to znamená vyjádření finanční, tak je otázka, jestli se opravdu k tomuhle, protože ten uhlík je něco jiného. To je v podstatě, jak si řekl bych, jiná kategorie. Tady ku příkladu máme i jako velký odpor řady nevládních organizací, akademiků a církví k tomu vůbec, jak si přiřadit přírodě nějakou peněžní hodnotu prostě proto, protože oni říkají a mají pravdu, ten antropocentrický přístup máme teda, máme biocentrický, ta příroda má vnitřní nějakou hodnotu. Ale samozřejmě asi to půjde a navázal bych na to, co tady říkal pan profesor Modan, to ekosystémové účetnictví, který třeba dneska kanadská vláda už nehodnotí, jak je Kanada vyspělá jenom podle toho, jaké je HDP na hlavu, ale taky, jak je tam zachovalá příroda. Takže, ale samozřejmě je to běh na dlouhou trať. Invazní nepůvodní druhy, nechci tady jaksi nás obhajovat, ale to, že se to tady dlouho jaksi probíhalo, to řekněme překlopení těch směrnic, tak respektive nařízení v tomto případě, tak bylo dáno tím, že se dlouhou dobu vyjednávalo s ministerstvem zemědělství. Kdybych si chtěl stěžovat, tak řeknu, že tam padly i takové fauly, kdy nám na těch vyjednáváních oni říkali, že chceme zakázat brambory, protože jsou nepůvodní. Že zaměňovali nepůvodní a invazní. Ale nakonec to dopadlo tak, že teda něco máme. Podle mého názoru ideální by byl zákon prostě samostatný, protože je to jasně průřezová záležitost, ale máme aspoň to. A pokud je teda o mořskou vodu, co tady říkal kolega Mark, tak tam je samozřejmě obrovským problémem nikoliv to vyhlásit rezervaci ve výsostných vodách, které jsou považovány za součást toho státu, což je třeba díky tomu, když máte souostroví a členité pobřeží, tak kupříkladu Velká Británie má větší plochu moře, než má souše a u Japonska je to pětinásobek. Takže většina těch chráněných území je vyhlášena anebo teda ve výlučně ekonomické zóně. U těch mezinárodních vodách to je potom otázka, jaký to je statek. Odvolám se tady zase na článek pana profesora Moldana v politické ekonomii, ale hlavně je přesně to, co říkal kolega Mach, je otázka genetických zdrojů, protože je otázka, pokud to opravdu je všech, tak jakým způsobem se budou rozdělovat přínosy z využívání mořských zdrojů, protože řekněme, že dneska víme, že třeba 60% známých mořských zdrojů má patentovaná firma BASF, ta německá. A poslední věc, co zmíním, ta digitální sekvence, to je samozřejmě dáno tím, že když se dával dohromady ten Nagojský protokol a ještě předtím, tak to brali jsme, teď to řeknu úplně vulgárně, brali jsme genetický zdroj jako hmotu, jako opravdu hmotu, kde je obsažen gen. Zatímco ta digitální informace, tak ty firmy říkají, my si nebereme tu hmotu prostě z té Kambodže nebo z té Etiopie. My si prostě uděláme sekvenci a potom už jenom obkrujeme ty sekvence. Nikoliv už to není tak, že si přivezeme prostě, že ukradneme prostě hmotný gen z rajčete a dáme ho, nebo teda z lilku v Peru a dáme ho, nebo prostě z nějaké rostliny Madagaskaru, která dokáže v podstatě tlumit leukomii u dětí. Či to biopiráctví už má právě tuhleto digitální podobu a o to je horší, protože si pamatuju, že nám říkali Pjokčangu, kolega Mach to dosvědčí, že to je stejný jako je otázka, když máte návod, jak něco uvařit a když vaříte, tak jestli opravdu se to má stavovat na tu kuchařku, anebo na to, že tam opravdu nasypete to maso, děláte si ten steak. Takže to jenom takhle a už nebudu zdržovat. Takže ještě tady pan kolega. Jenom tři drobnosti doplnit těm aktivovačům. Samozřejmě Honza to určitě samozřejmě implicitně říkal, to není jenom o včelách, ale o volně žijících opylovačích. Ale jeden ze základních problémů, který je potravní nabídka, to jenom si nezmínil v tom buty stresu, ale vlastně ta struktura té krajiny je taková, že neposkytuje permanentní potravní energetickou prostě bázi proti včely i ostatní ochylovače. Jedna věc k těm invazním druhům, jenom chci říct, že jeden z cílů kvantitativních, které byly dohodnuty v Montrealu, je o polovinu snížit množství etablovaných invazních druhů prostě do toho roku 2030. To znamená, že je tam nějaký docela jasný cíl,
aby se jednak teda snižovalo to, co máme, ale hlavně, aby se zabránilo dalšímu šíření těch invazních druhů, a to je tam docela, jakoby, to je docela těžké a tvrdé cíl, jo? Takže to tam je. A poslední byla zmínka na začátku, já jsem chtěl zareagovat, a teď jsem si na to vzpomněl, na tu povinnost těch biznisů, jakoby reportovat, tak skutečně původní záměr byl, že ty zprávy pro veřejnost byly navrženy jako povinné a to neprošlo, čili v tomhle je to slabé. Nicméně jsou tam tři body, že musí monitorovat, musí vyhodnocovat a vyhodnocovat ty risky, které vytvářejí pro biodiverzitu, a musí tu informaci, nebo nemusí, mají tu informaci poskytovat veřejnosti. A ještě navíc tam je něco k benefit sharingu, to je celku jedno. Ale to podstatné je, že je tady povinnost vlád jako přijít s právními, administrativními nebo politickými nástroji, aby toto ty firmy dělaly. Není tam ta povinnost explicitně daná těm firmám, ale je tam ta povinnost daná těm vládám, aby to pro ty firmy nějakým způsobem zavedly. Takže je to trošku jakoby nakostrbato, ale s ohledem na to, co jsem říkal, a to je ta veřejná kontrola a ten tlak, tak si myslím, že tohle to docela bude fungovat, i když to není teda povinné pro ty firmy. Že ty firmy ve smyslu toho, co říkal Vojta Kopecký, to naopak budou chtít prezentovat, jak to dělají. Jo? A že tím pádem se chytnou a ty další už potom budou muset, jak si s tím vlakem taky jakoby se připojit. Ano, ta společenská zodpovědnost firm, jo, tím se teď chlubějí takový ty velký firmy a to všechno. Ale tady kolega ještě by chtěl taky... No, ale nejenom společenská odpovědnost, ale protože oni to začali tak zvívat jako nejenom svoji odpovědnost, jako širší filantropii, ale jako management rizika. Ještě k té monetizaci biodiverzity. Mně přijde, že tohle je zrovna moment, ve kterém bychom měli jakkoliv to zásadě na zim. Být trochu opatrně s tou paralelou s uhlíkem. Nejenom kvůli těm morálním, hodnotovým debatám, které jsou určitě relevantní, ale jako z ryze praktických důvodů. A které jsou v zásadě dva. Za prvé u toho uhlíku je to prostě hrozně jednoduché. U těch skleníkových plynů máme jednu jedinou metriku, na kterou se dá v zásadě všechno převést, emise CO2 ekvivalentu, a u většiny zdrojů se dá poměrně snadno měřit. Zatímco tady máme najednou velice složitý, rozmanitý prostředí nejrůznějších indikátorů, které potřebujeme sledovat. Jeden problém. A druhý problém je, že v případě uhlíku my vlastně jsme schopni velice snadno vytvořit ten instrument, který začal motivovat ke snižování emisí, protože ten problém je negativní. My dokážeme přijít a říct, pokud vypustíte tunu CO2 ekvivalentu, tak zaplatíte nějakých 70 euro a je věc zásadě vyřízená. A v tu chvíli přestane dávat smysl stavit nové uhelné elektrárny a začne stavit něco jiného. Zatímco u té biodiverzity, tohle v případě biodiverzity potřebujeme, je spíš vytvořit nějaký alternativní zdroj k týmu, který bude těm, dejme tomu typicky vlastníkům pozemků, vytvářet nějaký příjem z té biodiverzity. Jako alternativu k tomu, aby například tam provozovali intenzivní zemědělství. A to je samozřejmě daleko komplikovanější debata o tom, jaké instrumenty by se daly používat, jak s tím pracovat. Probíhá v ekonomii hodně zajímavá, teď se třeba začíná debatovat o tom, že bychom vlastně mohli pracovat s nějakou analogií tomu, jak fungují utility. Ty firmy, které dodávají infrastrukturní služby typu vodárenství, což je vlastně dost podobná situace. Ale ty instrumenty se hledají, šlejí se, v zásadě je nevíme. Potřebujeme na nich pracovat a mimochodem to je důvod, proč se věnuje taková pozornost tomu transferu genetických zdrojů, nejenom nějaká elementární spravedlnost, kdy nějaké země mají nějakou biodiverzitu, poskytují a někdo ji nevyužívá. Ale také to, že tohle byla zrovna cesta, jak vytvořit nějaký alternativní ekonomický příjem pro toho, kdo nějaký ekosystém vlastní a mohl by z jeho existence profitovat. Já teď bych vstoupil teda do toho, protože už máme bohužel 7 hodin a budeme muset končit, ale ještě se hlásil magister Broža, takže začal a skončí. Případně on, pokud teda nemáte někdo samozřejmě ještě velmi důležitý. Já budu strašně stručný, protože si myslím, že to nejposlednější, které tady mělo.
Nejsem si jistý i ohledně ještě toho těch dotací, těch škodlivých, jestli tady zaznělo, že jsou vyčísleny na přibližně 1,8 bilionů amerických dolarů, asi 2% HDP světa. Jo? Až tam jde skutečně o ten repurposing do těch jiných svět. To je jedna věc. Druhá věc, řekněme k tomu oceňování přírody. A myslím, že tady k tomu dneska zaznělo málo, ale myslím, že to je výzva i do budoucna, jsou otázky souvislosti biodiverzity a zdraví. Jo. A třetí věc, kterou jsem chtěl ještě spíš jenom, aby zazněly, a já jsem na to upozorňoval v tom úvodním, v tom mojím úvodu, je ta otázka práva na zdravé životní prostředí a vůbec otázka, řekněme, litigací. Tak jak si to teďka nějakým způsobem bude projevovat v otázce řešení klimatické změny, tak si myslím, že i v té otázce biodiverzity to právo v budoucnu bude sehrávat ne nejdůležitější, ale důležitější. Děkuji. Ještě. Já se omlouvám jenom k tomu, co říkal Vojta, jenom chci dodat jednu větu, že to všechno samozřejmě do značné míry naráží na potřebu produkce dostatečného objemu potravin. Jo? To znamená, když se odchází z intenzity a tak dále, tak se musí vyřešit prostě co s potravinama. A jenom podotýkám, že jakoby je to odražený zase v tom dohodnutém textu v tom, že je tam jako cíl snížení do, teď nevím, jestli do 50 nebo 30, si nespomínám, ale snížení potravinového odpadu o polovinu do roku 2030, což jakoby souvisí právě s tím zabezpečením dostatečného potravin. Čili ten cíl tam zase nějak reflektován je a samozřejmě ta úmluva není jednosměrná a myslí právě i na to, že samozřejmě potřebujeme udržitelně ty potraviny dopěstovat. Takže děkuji a teďko teda na závěr dovolte, abych v první řadě poděkoval našim panelistům za skvělý prostě informování a vůbec to, že zvlášť ta část, která byla účastná jednání, že nám to takto transformovali, ale dověděli jsme se i ty záležitosti, jakým způsobem je teda představa aspoň trošku to implementovat v České republice. Doufám, že se nevidíme naposledy na takovýchto záležitostech, že to bude pokračovat dále, jak jsme říkali na začátku, že to je proces, který bude trvat bohužel desítky let zase ještě. A zároveň mám jaksi tu čest vás pozvat, když tak do hospody, do té vinárny Blatnička, takže pokud byste jako měli zájem, tak bude tam pokračovat. Platnička Michalská, už je musím, kde to všechno. Já už budu hrozně stručný, záznam z toho najdete, doufám, během zítřka na www.stus.cz, dáváme ho tam pravidelně. A kromě té hospody dneska vás zveme pondělí konference k další obrovsky významné světové konferenci COP27, která bude v Akademii věd na Národní třídě, vstup volný a za měsíc se budeme bavit o hluku zase tady. Musím obdivovat, kolik lidí tady bylo tady a ještě dalších 25 bylo online, takže to je účast, kterou jsme neměli od před covidem. A já všem díky vám, restoration až do konce a díky všem diskutujícím, samozřejmě.